Jiřík Jurčák, 12 let a taká akutní intermitentní porfirie. On je hodně barevný, myslím Eduard, protože přesto soukromí, přes všecko, jako řídit nemocnici v dnešní době, kdy není nic, tak je určitě nadlidský výkon a krom toho být kvalitní lékař, to musíte na sobě pořád pracovat a krom toho, že máte doma ženu a že máte prostě starosti, které jsou úplně normální, tak to všecko musíte skloubit a říct, jaký on je, to nejde. Je to člověk z masa a kostí. Eduard Valšík tam teď tak trošku působí jako rada starších. Cítíte se tak všichni, když něco řeší, jdou za vámi? No, tak je to ze dvou důvodů. Jednak si myslím, že jsem doajen, že tady nikdo starší není. A druhá, dělám ředitele, takže oni se vždycky musí ptát u zdroje. Často musíte oznamovat nepříjemné situace, ať už tam teď se řeší zanedbání péče pacienta nebo dokonce smrt pacientky. Jak se vám takovéhle věci říkají? Ty věci se říkají vždycky špatně, protože aby to bylo pravdivé, tak si musíte představit, že to skutečně proběhlo a špatná zpráva se vždycky říká hůř. A člověk nesmí takzvaně jí zlehčovat, musí jít vysloveně jenom po tom, co chce říct, nic víc. Herci včetně mě dostávají takovej punc, jako buď to je to hodný člověk, nebo je zlej, nebo je to bavič, nebo... ale to, že má člověk v sobě víc barev, to se teprve objevuje a bohužel páni režiséři, dramaturgové, takzvaně oni... Lidi jim dávají role, které jsou trošku posrsti. A někdy je lepší z té posrsti vybočit a ukázat, že máte navíc. A to je Petr.